20, případně chuti. Tak se to nahrává. Rovnou dám i to sdílení obrazovky. Takže vás zdravím, jak tady reálně, tak jako virtuálně, řekněme. Tak dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové, tak se zase potkáváme v rámci toho našeho kurzu umění a vizuální kultura. Minule jsme se vlastně k nějakým takovým konkrétnějším věcem moc nedostali, ale nakonec to byl takový jako jakýsi zobecňující úvod. Ale jak jsem naznačoval, tak bych se rád zabýval vztahem mezi tou širší vizuální kulturou, ať už je to nějaká popkultura, nebo třeba to můžou být i nějaký technický zobrazování, nebo nějaký dokumentační obrazy, nebo nějaký propagační, nebo nějaký didaktický obrazy a tak. A tím, čemu můžeme pak říkat z nějakého hlediska přímo speciálně jako umělecký typ zobrazování. A protože to je velice široká oblast, tak bychom si to ilustrovali na nějakých dílčích drobných příkladech, který bychom se snažili třeba nějakým způsobem potom zobecňovat. A ty příklady by jsme si vesměs vybírali z prostředí vlastně nějakého zobrazování, obrazové reprezentace, nějakých aspektů tělesnosti. Ne, že by to, je to trošku náhodný výběr, ty aspekty tělesnosti pro tyhle ty srovnávání mezi vizuální kulturou a jakýmsi uměleckým obrazem. Nicméně to hraje tradičně i docela velkou roli, přinejmenším v tom západním zobrazování. Má tělo už třeba od starověku, že jo, poměrně jako výraznou pozici, a ať už lidské tělo, nebo popřípadě i zvířecí tělo, a spol poměrně výraznou pozici, ale jak zase je nutno zdůraznit, tak je to výběr trošku náhodný, ale i na nějakých dílčích exemplech, které třeba můžou vypadat poněkud jako obskurně nebo absurdně nebo jako ironicky, nebo jak bych to řekl, tak se dá řada věcí naznačit, můžeme je brát jako takový exemplá, z kterých potom zobecníme nějaký třeba záležitosti, které se té vizuální kultury nebo vztahu vizuální kultury a uměleckého obrazu týkají. Obecně, no, když to zobecníme, tak obecně, jak jinak by se toho taky týkalo. No, tak v širším slova smyslu. Tak asi už jste si povšimli, že dnešním tématem bude zobrazování břicha. To už jste postřehli. A v rámci teda, řekněme, té masové vizuální kultury se s tímhle tématem mimo jiné třeba setkáváme v souvislosti s módou, s nějakým jako s nějakým typem jako sebekontroly toho svého těla. Ono je to trošku takový paradoxní, protože někdy se říká, že v tom posledním čtvrtstoletí tak plus minus žijeme občas i v období jakoby jakéhosi hedonismu, jakýsi prožitkovosti. Dělali se i různý, že jo, jako agentury na prožitky, na zážitky. A zároveň ale jako žijeme i v době jako jakýsi zvýšený sebekontroly, že furt si říkáme, musíme vypadat tak a tak, ne, že by to bylo někde psáno v nějakých zákonech, že kdo vyjde jako do ulic a nebude mít jako nějakým způsobem kanonický tělo, tak to okamžitě ho někam jako budou to předělávat. To ne, ale jako v rámci toho, co nám jako, jak se nám podbízí reklama, jak se nám podbízí určitý vzorce, právě v masovém zobrazování, který jako masová kultura jenom zdánlivě, jako bychom si mohli říkat, že je to zábava, ale není, tím se občas taky může rozlišovat, řekněme, populární kultura a masová kultura, že do masové kultury můžeme, nebo tý vizuální, řekněme, v tomhle případě, můžeme řadit i takové věci jako dopravní značky,
předvolební kampaně, já nevím, rentgenové snímky svým způsobem a takovýhle věci. A to není, že by člověk jako jel kolem dopravní značky a jako, kdyby to byla ta zábava, tak by viděl zákaz vjezdu, že jo, zákaz vjezdu, podívejme, to je ale legrace. Nebo ta předvolební kampaň, tam sice jako to bývá dost legrační, ale není to jako primární. Když to u té populární kultury, tam zřejmě by se dalo říct, že ta jako jakýmsi způsobem zábavní funkce převažuje, takže o té populární kultuře bych vám doporučil třeba knihu od Fiskeho, jak rozumět populární kultuře. O tom už jsme se v různých jiných souvislostech asi zmiňovali, John Fiske, jak rozumět populární kultuře. On to sice psal už někdy, myslím, že v 80. letech minulého století, ale nějak tak rámcově se ta kniha jako dá využít a funguje i dneska. A on na rozdíl od mnoha jako čirých kritiků populární kultury, který říkají, že je to jako manipulativní, že to prostě s lidma, že jim to předkládá určitě jako klamavý věci, nebo že je to jako nějak svádí, nebo že tím výsledkem je jenom, jako že to chce zmanipulovat, aby se staly fanoušky třeba určitýho příběhu, filmu, něčeho a pak jako z nich dolovat ty prachy. Tak vyjma těch jako čirých kritických náhledů na tu popkulturu, ať už je to teda popkultura z ranku filmu, seriálů, počítačových her, nějakých knížek a podobně, nebo nějakých časopisů a podobně, tak on říká, že vlastně ten popkulturní výtvor není to, co nám předkládá ten tvůrce nebo ten producent. To ještě není ten film nebo ten seriál. To je to, co s tím teprve udělá ten divák. Jak si ho vlastně interpretuje a jak si ho jako zasadí do svého očekávání a do svých jako kulturně historických předpokladů. On to ilustruje na několika příkladech, třeba Rambo. Že jo, tak je několik filmů o Rambovi, já nevím, já jsem nikdy asi celý neviděl, jenom jako nějak, jako, no, ale že když se to třeba bude promítat v Texasu, ten film, tak to budou brát jako ten jako nacionálně politický symbol svýho jakoby ideovýho kontextu. Když se to bude promítat v Brazílii ve slamu, nebo budou na to lidi z brazilského slamu, tak ho prý vnímají jako rebela proti tomu, jak se to řekne, establishmentu prostě. Jako rebela proti určitýmu jako řádu, proti určitýmu establishmentu. Takže úplně jiný typ v úvozovkách čtení nebo interpretace stejného jako produktu. Nebo třeba džíny. On tam rozebírá taky v nějaký kapitole džíny. Když třeba to bylo zase v 80. letech v těch Spojených státech nebo tak, tak buď to mohlo být bráno jako naprosto běžný typ oblečení, nebo možná ještě jako ten pracovní typ oblečení, jak to původně vzniklo. A nebo když to bylo nějaký značkový, určitá značka džín, tak některý byly chápaný jako módní a některý zase jako ty rebelský, podle toho, která to byla značka, že jo. Některý byly odrbaný, některý nebyly odrbaný, ale tak jste si je prostě koupili. A když se u nás v té době džíny nedali sehnat, že jo, v době mého dětství, mládí se džíny v podstatě tady sehnat nedali v těch 80. letech. A kdo je měl, tak byl považovaný za něco jako úplná exkluzivita to bylo. Jako stejně, jako kdyby měl někdo Lego třeba, nebo něco takového, jo. Tak lidi se snažili jako sehnat ty valuty, které se proměnily za ty takzvané bony, za to se kupovalo v takzvaném Tuzexu, to třeba i západní zboží. A když někdo přišel do školy v džínech, tak to byl hned jako king všech kingů, nebo jak říká se v mafii, kápo dej kápy. A někdo, jako kdo si neměl přístup k těm valutám, tak se to kupovalo z druhé ruky, třeba ty džíny. Jak ostatní věci z druhé ruky moc nebyly, tak třeba ty džíny, a to se třeba v Praze byly takový krámky, takový obchůdky, tam jaké ulice v Kotcích vedle Havelského tržiště. Takové, v té ulici dneska nic není, ale tradičně tam byly takové obchůdky a tam se prodávaly i věci z druhé ruky a byly, prostě se tomu říká kotex. A jak se dali ty čerství džíny se dali koupit v tom Tuzexu a ty z té druhé ruky v těch Kotcích. Tak se to propojilo a říkalo se tomu kotex. Je srozumitelný ten vtip?
Kotce a Tuzex, Kotex, ale tam jste si to kupovali teda za koruny, že jo. No, ale taky jako ten člověk, jako když měl ty džíny, tak je jakoby užíval nebo jima reprezentoval něco úplně jiného, než třeba dobově, já nevím, ve Francii, kde se začali džíny hodně nosit třeba v roce 1968 jako takový protest proti tomu, že se dřív nosili jako obleky a tak. Tak třeba, já nevím, filozof Václav Bělohradský říkal, že v roce 1968 najednou i ty filozofové vyšli do ulic a najednou měli tenisky, džíny a tričko. Ještě jako dva měsíce předtím by měli samozřejmě ten oblek a klobouček a ještě, já nevím, když je první z takových těch rebelských filmů, kde hraje mladý Jean-Paul Belmondo a ten film se jmenuje To není rebel bez příčiny, to je U konce s dechem. A tam teda hraje jako toho rebela taky proti tomu establishmentu. Je to z roku 60, ale furt má, tady zrovna ne, ale furt má jako ten oblek a ten klobouk a tak. A najednou jako ještě furt jako tam nebude mít ty džíny, ten rebel. Ale v tom roce 68, jo. Takže ty popkulturní produkty, ať už je to nějaký typ módy, nebo nějaký typ filmu, nebo nějaký typ seriálu, tak se vlastně jako dointerpretují v každém jako kulturně historickém kontextu různě a taky se to v dějinách nějak proměňuje. A to je podle toho Johna Fiskeho teprve vlastně ten produkt skutečný té popkultury. To, co my s tím uděláme, to, co nám dává ten producent, je podle něj vlastně polotovar. Jako když si koupíme polotovar nějakých potravin někde, a tak si to jako nějak doděláme, tam něco naházíme ještě a tak. Tak je to vlastně polotovar. Kdežto samozřejmě existují i takový ty ostří kritiky popkultury, vycházející z té kritické teorie, jako sociální a tak, jako Theodor Adorno, který ve své knize třeba schéma masové kultury, teda tady používá ten termín tý masový, ale to nevadí, tak tam jako vlastně mluví o tom, že ta masová populární kultura a samozřejmě i ten typ obrazu masovýho či popkulturního je jenom tím vlastně tím manipulativním, jako zneužívá toho svýho diváka, chce na něm jenom vydělat a tak podobně, tak to je ten jakby ten skeptický přístup, řekněme, nebo ten jako velmi kritický přístup k kultuře, ten Fiske je takový střízlivější. No a tyhle ty dva přístupy vlastně shrnul oba dva a nějaké jako komentuje Umberto Eco, skeptikové, ve své knize Skeptikové a těšitelé, kde teda vlastně těmi skeptiky myslí ten, řekněme, ten adornovský typ náhledu na ten kritický, že jo, ten odsuzující, řekněme, nebo tak, typ náhledu na populární a masovou kulturu a těmi těšiteli, těmi, kteří vidí jakýsi ty pozitivní stránky, to, že ten příjemce, divák, posluchač, čtenář s tím produktem vždycky něco dělá a vlastně ho dotváří a vzniká tam jakýsi typ interakce, tak obojí tam Umberto Eco zmiňuje. Ne, že by jako plédoval k jednomu nebo k druhému pólu, ale tak je tam jakoby zmiňuje, rozebírá. No, to je jenom jako ten širší kontext, že ta vizuální kultura, kterou se snažíme komparovat s těmi příklady nějakého toho uměleckého zobrazování, tak se k ní vztahují tyhle ty různé náhledy, ať už ty kritický, nebo ty, co jako mluví o tom, že je tam i nějaká ta interakce s tím příjemcem a některý zase samozřejmě produkty té vizuální kultury, širší jako dopravní značky nebo orientační systémy, tak tam nejde o to, jako jestli se nám to líbí nebo nelíbí. Tam by asi jako ta dointerpretovávání bylo trošku problém, že jo, ale taky to není jako manipulativní systém, je to prostě nějaký, je to nějaký typ jazyka, který jako nám umožňuje nějak lépe fungovat. Tak to bylo jenom takovej pro kontext. A teďko zpátky k břichu. Tak, břicho. Co jsme to o něm říkali? Jak se šije svůdné bříško, estetika, no to je úplně absurdní, takhle to nazývat, to nevadí. Dejme tu. No, pleť beze sklenky. Tak jako samozřejmě tyhle ty jako snahy nějak tělo měnit,
nějak ho dotvářet, přetvářet. Jsou taky velice starýho data, zásahy přímo do těla, nejenom do toho obrazu těla. To, vlastně naše tělo je tím pochodujícím obrazem, že jo? My jsme vždycky jako přímo na sobě máme přidělaný obraz sama sebe. My ani sami nevíme, jako co my jsme, jako úplně jako vevnitř. A poznáváme se taky do značné míry přes ten obraz, který si nosíme jako na sebe přilepený, ať už je to úprava vlasů, vousů, to, co máme oblečený, to, jestli máme nějaký kérky, nebo jak se tomu říká, jestli máme, Bůh ví co, jestli právě jako máme, chodíme rovně, ohnutě, štíhlí, neštíhlí, děláme dlouhý kroky, krátký kroky, máváme kroky, teda máváme rukama, nebo naopak nemáváme rukama. To jsou všecko, to je nějaký náš tělesný obraz, který samozřejmě jenom do jistý míry se dá jako ovládat. Jako my často nemůžeme zas tak moc ovládat to, nakolik máváme rukama, nebo kam se koukáme, protože to je takový jako dost poloautomatický. Také je zajímavý, že v době, kdy se jako dělá jako záplava selfieček neustále, tak vždycky, když a nebo nemusí to být jenom selfiečka, ale jako můžeme se sami sebe vidět jako celkem bez problémů v nějakém typu technického zobrazení, ať už vyfotí někdo nás, nebo my sebe vyfotíme, nebo tak. Ale já s tím mám vždycky takový problém, že jako si říkám, kdo to vlastně je na té fotce. Já se tam, jako ne, že bych jako byl úplně zblbý, já říkal si, jako to je asi nějaký Franta Petiška, nebo to ne, jako vím, že to mám být já, ale stejně mi na tom něco nesedí. Stejně si vždycky říkám, no jo, ale to je zajímavý člověk na té fotce, ale jako úplně mi nepřijde, že jsem to já. Nikdy se, jako ještě jsem se možná nesetkal s fotografií, kterou bych měl pocit, že jsem se tam jako, fakt jako, že se tam fakt jako vidím. Ani v zrcadle to tak není, samozřejmě, přinejmenším kvůli tomu, že jsme tam jako obráceně o sobě, že ano. Ani, já nevím, a taky jsme tam ploší. Když to my máme nějaký volumen, ale to zrcadlo. Ale ani kdyby jsme si udělali odlitek a pomalovali to barvama a ještě navíc to chodilo a tak, nějaký avatar, takový nějaký robot, který by jako se naučil naše pohyby a tak, tak stejně bychom s tím možná měli problém. Ale tenhle ten jako přetváření vlastního těla do určitého obrazu sebe sama, tak podle nějakých archeologických výzkumů je to velmi starýho data, údajně se tím zabývali už i neandertálci, i v jejich hrobech se našly barvy, které zřejmě si nanášely na sebe a nebyla to věc až těch jako homo sapiens, sapiens, ale i to homo sapiens, neandertalensis, nebo já neznám tu terminologii, ale už ty si přetvářely svý tělo do nějakého obrazu nebo používali nějaký náhrdelníky a nějak si zřejmě upravovali nějak vlasy a tyhle ty věci. Tak a to je teda, to už jsou desítky, no možná stovky tisíc let, co lidstvo provází, tahle ta snaha nějak jako vlastně to svý tělo přetvořit, nenechat ho v nějakým naturálním stavu. Ono je vůbec otázka, co to je, ten naturální stav, když jako nějak mluvíme, komunikujeme, máváme těma rukama a tak. Ono to asi tak není ani u jiných živočichů, jenom možná to tak nerozebírá, já nevím, ale to se taky nedozvíme, že jo, nějaké to u jiných živočichů, protože nám to neprozradí. Ti jsou na to příliš chytří, aby nám to jiní živočichové prozradili, jak to mají se sebe přetvářením sebe sama do jiných tělesných, do nějakého jako obrazu tělesného. No a ty kánony těla se samozřejmě mění, jsou velice různé, jako v antice, v gotice, v renesanci, v Evropě, v Číně, v Japonsku, v předkolumbovské Americe, v Oceánii, mezi Inuity. To jsou jako velmi různý kánony těla, které odpovídají jako době, dobovému myšlení i nějakým jako podmínkám, že třeba když by jako Inuita byl před mnoha a mnoha lety velmi jako štíhlý, tak by to vypadalo, že asi brzo zmrzne. Že? Nadal, jak říkal Eskimo Wenzel, na dalekém severu. Víte, Inuiti, že žijou, kde žijou, je tam zima. To víme. Tak, ale neodpovídá to nutně jenom tomu, jako v jakém prostředí žijeme, ale i to, jako co se snažíme reprezentovat. Takže samozřejmě jako v antice se, jako klasická antika, měla nějaký, jak už jsme o tom mluvili, nějaký jako typy kánonů těla, který ovšem taky nebyl jednotný, ten kánon. Jo? Když třeba hodně se tím zabývali doboví sochaři, jako Praxiteles, Lysippos a tak, ale vytvářeli si vlastně vlastní kánony, který byly jako nebyly to ty samý kánony těla. A zároveň ty kánony těla se ovšem stahovaly
k těm obrazům, k těm sochám mramorovým, k tomu, co se tehdy i malovalo na deskový obrazy, který se bohužel teda v podstatě žádný nedochovali, vyjma těch fajumských portrétů, které ale nejsou řecký, že jo? A co známe třeba z keramiky a z mozaika a spol. Ale to se víc vztahovalo k tomu obrazu, k té reprezentaci těla a ne k tomu tělu samotnému. Ono sice se mluví o té kalokagáty a tak, a že se ty lidi snažili mít jako to duševně i tělesné, jako nějak rovnovážně vyvážené. Vyvážené. Ale to je taky možná, no to je taky, jako dneska taky můžeme říkat lecos. Jo, a napsat si lecos, jako to jsou ty ideály. Jako Tyrš, když zakládal Sokola, tak tam psal něco podobného, ale ne, že by potom jako po Praze všichni jako vypadali jak pochodující do Riforos, nebo vůbec ne. Takže ty ideály jako tělesných proporcí se často vztahujou na to zobrazované tělo a ne na to jakoby reálné tělo. Nicméně v době, kdy máme takový ty chirurgické prostředky, nějaký dietologické prostředky, nějaký lékařské záležitosti, nějaký fitka a tak, tak najednou jako to, co jako je, bylo dřív jako předepsané pro ten obraz těla, tak najednou to chceme mít víc sami opravdu na sobě, jako kdyby jsme se sami chtěli proměnit v tu sochu. Což by třeba toho Praxitela moc nenapadlo, nebo se to říkalo pak o Michelangelovi, že jo, když ten ať už tesal nebo maloval v Sixtíně, tak tam má takový ty atlety, že jo, takový ty, všechno je to atlet, ale on vůbec atlet nebyl a dochovali se takový ty anekdoty o tom právě, o ty jako naprostý rozdílnosti mezi tím autorem, tím Michelangelem třeba a tím, jaký jako on dával ty ideální obrazy tělesný, ať už do těch maleb nebo do těch soch, ale to nevadilo, protože to mělo jako vypovídat něco o spíš jako tom myšlenkovým obratu a neměl to člověk mít tak přítomný na sobě. Jako samozřejmě byly i výjimky, třeba když se nosily korzety, že jo, tak nedalo se tak třeba zhubnout, nebyly ty dietologické věci, nedalo se, že by se udělal úzel na žaludku, tedy, že jo, tak jako ironicky, nebo no. Ale dal se nosit ten korzet, třeba v 19. století už to bylo velmi oblíbený, nebo při určitých příležitostech, že jo, na nějaký ples nebo na nějakou slavnostní záležitost. A nebylo to zase věc jenom jako ženského oděvu, dámského oděvu. Nosili to často právě i muži, kteří chtěli vypadat nějak jako elita, taková ta kvazi aristokracie, třeba důstojníci, tak se takhle jako uzavřeli do toho korzetu, tam je to ten sluha vždycky jako stáhnul zezadu, oni si sedli na toho koně a byli rádi, když jako se neudusili při té přehlídce, že jo, pak to zase jako z nich sundali a mohli to. Takže na nějaký typ reprezentativnosti to šlo a tradičně se tak jako ten štíhlejší nebo éteričtější typ figury by využíval právě buď to pro reprezentaci nějakých jako duš, jako náboženských aspektů, ať už to byl nějaký poustevník nebo nějaký mnich a tak, ale pro tu reprezentaci, anebo právě pro tu reprezentaci té společenské elity, té aristokracie třeba, to je jedna věc, ale to bylo spíš tak třeba v tom baroku a tak, k tomu se ale pak ještě dostanem. A nebo třeba v gotice ve středověku, když se zdůrazňovalo to, že to tělo je něco, co nás jako příliš jako tíží, váže k tomu hříšnému, profánnímu, hmotnému, smyslovému a smyslnému světu, tak aspoň na tom obraze musíme vypadat tak, jako že to tělo prostě tak jako sublimuje vertikálně k té transcendenci, tak jako, že se na gotickém obraze většinou nesetkáte s nějakým jako hodně takovým, jakože tam někdo prostě hodně vypadá nacpaně. A ty lidi tak klidně vypadat mohli, to nebyli všichni podvyživený, to zdaleka ne, ale na tom obraze to prostě mělo vypadat jako ta trošku ta duchovní vertikála, stejně jako v architektuře byly lomený oblouky a ty oltáře měly nahoře taky nějaký ten trojúhelníček a všechno se to tak jako mělo někam spínat a ukazovat tak jako i to tělo. Nicméně i tělo, které nebylo takhle pojatý, mělo svůj smysl. Třeba tady na barokních obrazech ze 17. století, to je od Giuseppe Ribery, kterým se mu se říkalo Lo Spagnoletto, byl španělského původu, ale působil většinou v Itálii, tak se mu říkalo Španílek, Lo Spagnoletto Ribera. A byl to takový proud trošku ovlivněný Caravaggem, trošku ovlivněný Rubensem, něco mezi tím. To je Silénos, což byl vlastně údajně učitel Bakcha, boha Bakcha,
A jako když byl jako učitel Boha, tak nemohl být jenom nějaký poživačník, který furt někde ležel totálně opilej, to by se ten Bakchus toho moc nedozvěděl. I když Bakchus nakonec byl taky takový podobný, tak se možná to naučil dobře. Ale samozřejmě musel mít i jako nějaký jiný kvality. Tak tady jsou takové dvě stránky. Na jednu stranu je to ten učitel Boha, což je velmi jako docela dobré postavení, bych řekl, to není vůbec špatný, to už vypadá jako dobře. A na druhou stranu, jako se té poživačnosti vůbec nebrání, tady mu nalejvají to vínko, že jo, je vidět, že jako rád se nají, nasytí, jsou tam i nějaký ty erotický odkazy, zároveň tady ten vtip, že jako je pomalý jak ta želva, tady je dole ta želvička, tady se mu směje osel, satyrové se mu smějí a nalejvají mu to víno. Přibližně na střední ose obrazuje to břicho otylé plus i ten podbřišek, takže tohle obojí spolu souvisí. Tak je to částečně jako takový kritický, ironický obraz jako zase toho hříšného, poživačního, tělesného a tak, ale zároveň jako takový poměrně tolerantní, že se jenom neukazuje, jak je to hrozný, ta hmota tělesná, ale že vlastně jako ta figura může mít i jako velmi jako pozitivní kvality, když to byl ten učitel Boha, a že ta tělesná forma potom vlastně tolik nevadí, jaká je. Jo, to je taková druhá stránka věci, ale není to až tak jako zostuzení nebo ostouzení hodné. Ale je to teda důležitý sdělení, částečně to samozřejmě jako souvisí s tím dobovým zobrazováním těch různých takzvaných kapitálních hříchů, třeba ta gula, obžerství nebo luxúria, nestřídmost, hlavně teda ta erotická nestřídmost a něco ještě nějaký to opilství a tyhle ty věci. Nicméně ty kapitální hříchy nebyly braný jako to, co je to zásadní, to nebyly ty takzvané smrtelné hříchy, kapitální hříchy byly to, co vzniká v kaput, to je latinsky hlava, to jsou ty naše třeba různý touhy, přání, emoce, pudy a podobně, jo, ale není to až tak jako zásadní, pak jsou zase ty kapitální cnosti, ale smrtelný hřích a tak to je něco jiného, takže to obžerství a tak není až tak hrozná věc. Jak je tady vlastně vidět, protože to by ta jakási kritika toho byla mnohem intenzivnější. Tohle spíš mělo jako sloužit k takovému jako zamyšlení. Tady jako to víno takhle, jako kdyby proudilo, jako kdyby ta paže byla takový potrubí a rovnou to do něj takhle doproudilo. Tady se nám to nějak tak jako schromažďuje v tom bříšku. No ale co se dá dělat? To prostě už jako k tomu pozemskému profánnímu světu patří. Jako kdyby to kulaté břicho bylo vlastně obrazem toho našeho světa, ve kterým tyhle ty různý záležitosti se dějí, že jo, ta hmota, tělesnost, pudy, prostě to tam je a můžeme to jako konstatovat a nemusí se to nutně tak se hrozně jako, nemusí to být tak hrozně odsouzení hodný, jako když se zdůrazňovaly ty vertikální asketizmy, ať už někdy v té gotice, nebo třeba v raném protestantismu, nebo u nějakých jiných ještě, jako i třeba politických aspektů, jako třeba Robespierre, o něm se tvrdívalo, že je hrozně asketický, že jí jenom suchý chléb namáčený do syrového vejce. Nevím, teda možná to tak dělal, jako možná mu pak bylo tak dobře z toho, že zavedl ten, jak se to jmenovalo, výbor pro veřejný blaho, kde se jako podepisovali vlastně ty to stětí tou gilotinou. A naproti tomu, že ten Danton byl ten se jmenoval tomu obžerství a dělal ty opulentní hostiny, tak ho Robespierre taky nechal gilotinovat. Pak teda i Robespierre, aby si to užil zase nějakýho následovníci. Tak někdy i jako o těch politických asketech, který jakoby tolik jsou nadšení pro nějakou tu ideu a tak, že taky jako tak jako hubnou směrem k té transcendující ideji, nebo jak bych to řekl, nějak ní směřují. Nicméně to baroko v tomhle bylo takové komplikovanější. Zvlášť to baroko třeba právě v Holandsku, ve Flandrech, sice Holandsko bylo protestantský, Flandry byly katolický, ale v něčem jako z hlediska jako historie a tradice měli k sobě blízko. Tohle je od Rubense, to je teda taky opilý Silénos, opět na střední ose obrazuje vlastně toto břicho, jakožto trošku ten obraz toho světa. Tady dole nějaká paní kojí dva malí kentaury, ty mají na hlavách ty růžky, že jo. Je tady to víno, je tady ten tygr, to na tygru nějaké zděl Bakchus taky, nebo bylo to nějaký jeho jako ikony, jako atribut, jeden z atributů. Tady je ale ovšem i Rubensova manželka, ku příkladu, takže to asi není takovej průšvih.
to popíjení, to by jí tady asi nezobrazil, kdyby mu to přišlo tak strašný. No a celkem veselé se usmívá, nejenom teda na Rubense, ale i potenciálně na diváka. Ono to souviselo i s dobovými slavnostmi, kde vlastně tyhle ty typy projevů byly přípustný vlastně. Například v tom Holandsku, nebo spíš teda v té Belgii, bývala slavnost takzvaného fazolového krále. Fazolový král to bylo něco jako asi jako něco trošku jako tady dožínky. Po nějaký sklizni se prostě slavilo. Tak někoho zvolili fazolovým králem, všichni popíjeli, jedli. A tady vidíte, že jsou i další věci, které k té tělesnosti neodmyslitelně patří. Tak tady třeba opilec zvrací, jak račte vidět. Tady dítě kadí také. To k tomu prostě všecko patří. A je to takový obraz, který na jednu stranu je nějaký parodický, ironický, ale na druhou stranu jako, protože tyhle ty slavnosti se opravdu děly a bylo to v rámci toho roku jako ten ventil, kterýma se ty lidi, jo, dodržovali nějaký řád v rámci roku a vždycky v určitých obdobích, většinou po nějakým jako náboženským svátku byl ten ventil, jako třeba masopust po Vánocích nebo po Velikonocích, jo, takový ty ventily, kde se to jako vždycky trošku ta společnost zas jako uvolnila, ale vlastně i revitalizovala a pak se zas mohl navrátit ten jako běžný řád, kosmos, každodennost. Bylo to takové vystoupení z té každodennosti, aby ty lidi nebyli jako přeřádní, až přeřádní bych to řekl. Překontrolovaný, pře sebe kontrolovaný, něco v tom smyslu. Tak tady potenciálně je to břichot samozřejmě taky. Ten fazolový král je uprostřed, taky popíjí, taky je jakoby obézní, ale není to tady zobrazený jenom jako, že se tomu, že to máme zostudit, že se tomu máme jenom smát, že to máme odmítat, ale prostě, že je to jako součástí toho života, toho cyklu, který žijeme mezi tou jako, mezi tím řádem a tím v uvozovkách chaosem, jak bych řekl Mirza Eliade ve svých knihách Sakrální a profání nebo Mýtus o věčném návratu, kde se prostě tyhle ty dvě polohy střídají, a jsou do sebe nějak jako zacyklený a bez toho to prostě nejde, protože bychom byli příliš to už jako asi překontrolovaní. Takže tady to jsou jako pozitivní stránky břicha. A netýká se to nutně jenom toho Siléna, kentaurů a těchto těch jako mytologických, alegorických figur. Třeba tady Rubens zase namaloval svoji manželku, a Rubens obecně je známý tím, že nemaloval štíhlí lidi, protože mu přišli právě, ono taky v té době, když byl někdo hodně hubenej, tak to mohlo vypadat, že je nemocnej, že má asi souchotiny, tuberu, jo, a že teda spíš ho politujeme, on tak nějak zemře potom, ale jako trošku to jako inklinovalo k těmhle těm, jako k této interpretaci, ta hubenost. Potom třeba v 19. století, když už, nebo na přelomu 18. a 19. a potom v 19. století, když už se jako ty společenské elity vlastně nějakým způsobem změnily a více jako ke slovu dostala, že jo, buržoazie, průmysl a tyhle ty věci, tak tohle je zrovna teda karikatura, to je jakoby ten jako přežraný buržoa, který tady sní asi i to dělnictvo, tady se nese ty penízky, a tak, ale tak to je jako, už jako monstrozita té karikatury. Ale zase ten buržoa i ve svém běžném životě se chtěl prezentovat jakože, jako pod tou vestou, tady měl ten zlatý řetěz s těma hodinkama a tam musel být trošku to kulatý bříško, aby vypadal jako usedle, aby vypadal jako někdo, kdo už jako někam patří, jako to bylo v podstatě takový jako reprezentativní bříško, nemělo být monstrózní, to ne. A když by vypadal zase jako souchotin, nebo hodně jako hubeně, tak by vypadal buď to, že je moc mladý, tak ještě jako není, jako ještě to není ten správný usedlý buržoa, anebo že teda asi je spíš takový chudej, tak to taky není ten správný buržoa. Musel mít trošku kapičku to reprezentativní bříško a na tom ty hodinky, že jo, s tím řetězem, ty kapesní hodinky s tím pořádným řetězem, na to se dávaly ještě přívěšky. A aby to hezky vyniklo, no tak musíte pod tou vestou mít jaksi ten tvar, na kterým ty přívěšky a spol a ty řetízky vyniknou. Tohle je třeba karikatura od Františka Kupky, kterýho teda znáte především jako jednoho z průkopníků abstraktního malířství, abstraktního umění, ale živil se, když žil ve Francii, tak nejdříve hlavně jako karikaturista, ilustrátor a tyhle ty věci. Tady je zase jako už ten jako hypertrofované bříško,
tady ten buržoa má bříško plné zlaťáků, nabízí to tady té dámě, za ním je ten moloch nebo ten ďábel, že jo, toho kapitalismu. A tady je i jako klíčová dírka, že ta paní by dostala klíček od bříška, mohla by si odemknout, usypat zlaťáky, kdyby byl zájem. No těžko říct, jestli by byl zájem teda. Tak to jsou i tyhle ty karikaturní věci. Podobně třeba ten francouzský král panující mezi roky 1830 až 1848, potom co po té druhé revoluci francouzské v roce 30 vlastně byli už ty Bourboni zase definitivně odstraněni, tak jako byl taky takhle jako přátelsky karikován jako ten, kdo tu Francii poněkud vyjídá. Ale oni ho měli ještě tak jako svým způsobem rádi. Říkalo se mu král Hruška s oblibou. On měl takovou trošku hruškovitou hlavu a na karikaturách to právě hezky vypadalo. Třeba Honoré Daumier se zabýval tím králem Hruškou. A on ten král to byl, já to vždycky zapomenu, to byl nějakej Ludvík Orleánský nebo... Ludvík kdo? Ludvík Orleánský, děkuju. Tak. A ty své karikatury umisťoval Daumier často do humoristického, karikaturistického časopisu Charivari. Jmenoval se Charivari. Jako ve Francii mají rádi, že jo, ty karikaturistický záležitosti. No a tady třeba, jak se stává, proměňuje Ludvík Orleánský. Tady máme tvář krále. Dále máme už takovou jakoby protáhlejší a ta spodní část se, tady už z toho se stává to ovoce a tady už máme hrušku. Tak dom je občas jako mu dali pokutu, občas ho trošku zavřeli, ale nebylo to vlastně, nebyla ta cenzura až tak hrozná, aby se, jo tohle zrovna, jo tohle jako král Hruška, no, aby ho vlastně úplně na to nějak likvidovali. To potom třeba za Napoleona třetího to bylo trošku víc problematičtější s těma karikaturama. Tady má král Hruška dokonce i víc obličejů. A ten samozřejmě byl někdy zobrazován i s tím bříškem, do kterého tak hezky umisťuje ty dobové výdobytky. No, ale tak, jako v rámci legrace, no, asi se mu to nelíbilo, spíš bych řekl. Tak, dneska takovýhle typy jako monstrózních břich máme taky třeba v různých antireklamách, že jo, kontrareklamách, kritických reklamách, třeba na McDonald's, že je to moc dobré jídlo, ale nakonec si odvezete bříško na kolečku. Dá se použít i trakař. A ty tradiční náhledy na bříško byly různorodé. Většinou se v tom západním kontextu k němu obracela nějaká kritika, hlavně ze dvou hledisek. Jednak jakože břicho může člověka mást a rodí se tam jakoby to nepravdivé poznání na rozdíl od toho rácia, anebo že tam vzniká ten hřích. Tak to nepravdivé poznání do břicha umisťoval Platón ve svém dialogu Timaios. V tomto dialogu mimo jiné mluví o tom, na jaké části se dělí lidská duše, a nemyslím tím toho, ty dva koně a vozaté, rozuma a tak. Ale tady on říká, že v hlavě sídlí ta racionální složka duše. V hrudi takový to jako odvaha, věrnost, takový to jako pozitivní emoce. A v břiše jakoby ty pudy, slasti a tyhle věci. Tak z tohohle hlediska by ta břišní duše byla zcela odsouzení hodná podle Platóna. Ale on tam umisťuje i jednu pozitivní věc, že ve chvíli, kdy ta racionální složka duše a i ta hrudní spí, tak v břišní duši může se věštit, že je schopná věštby. Oni, že jo, v té antice se věštilo z hledasčeho, z letu ptáku a tak, ale i ta břišní duše jakoby věští, nicméně jí potom tu věštbu, která je taková nějaká jako trošku neurčitá, tak jí nakonec to rácio zas musí interpretovat. Já nevím, jak přesně k tomuhle docházelo, jestli nějaký kněz přišel ke spícímu takovýhlemu Homerovi, přiložil ucho a poslouchal, co jako břišní duše povídá a pak to nějak interpretoval. Tu technologii neznám, ale nicméně teda ten Platón umisťuje do té břišní složky především ty
jakoby ty negativa, ale má tam i tu pozitivní stránku věci, tu věštbu. Ta kritika náboženská duše se objevuje u apoštola Pavla v listu Filipanům, Bibli tedy, kde Pavel říká, neboť mnozí, o nich jsem vám často říkal a nyní to s pláčem opakuji, žijí jako nepřátelé Kristova kříže, jejich koncem je zahynutí, jejich bohem je břicho a jejich chloubou je to, zač by se měli stydět, neboť smýšlejí přízemně. Takže to břicho je tady přímo jako propojený právě s tou přízemností, jak už jsem říkal, že jo, tak tohle, ta náboženská kritika břicha. Dneska ovšem jako to máme jako takový, řekněme, estetický diskurs břicha především. Není to ani o tom, jako jestli je to zdravý, nezdravý, jestli jako díky tomu máme jako možnost jako poznávat pravdu nebo nemáme, jestli z náboženského hlediska je to v pořádku nebo to není v pořádku, ale patří to k tomu estetickému v podstatě diskurzu. Tam to první byl jakýsi gnoseologický, to druhý jakýsi teologický a tohle jakýsi estetický diskurs břicha. Což, nebo nejenom břicha, teda jako celý tý tělesnosti a těchto věcí, že vlastně se to hodnotí jenom z hlediska jako jestli je to pěkné, nebo to není pěkné, ale potažmo vlastně na to navazuje i, jak budeme jako takzvaně úspěšní ve společnosti, že se furt omílá v těch různých reklamách a takových těch příručkách, že čím člověk víc odpovídá nějakému tomu nepsanému dobovému kánonu, tím je víc jako přijímán nějakým kolektivem, tím může jako pracovně být jako lépe zařazen. Jako furt se to omílá, no tak to vlastně už taky není estetický diskurs, ale takový jako existenciální diskurs břicha. To je taky pravda. No, nicméně, teda, dalo by se ještě říci, že ve filozofii se ta jakási kritika těla, hmoty, těchto věcí, to, že jako nás to mate, že nás to odvádí od toho správného poznání a tak, to se objevuje strašně často v té západní filozofii. U Plotína, že jo, je to jako duch, to světlo a spol a hmota, prostě to je jenom zlo, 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 to není nic jiného než zlo, zeptejte se Plotína, ten řekne jasný zlo. A jenom když s tím ta duchovnost a tak něco udělá, tak se z toho může, jenom to je ta látka, to je taková protoplazma, to je prostě příšerný. V podstatě tyhle ty dualismy bychom našli zase i u barokních racionalistů nebo u novověkých, že jo, u Descartesa, res extensa, res cogitans, že jo, tělesnost, prostorovost, hmota a spol na jedné straně, duch a tyhle ty věci na druhý. A to správné poznání je možný jenom tím ráciem, jenom v tom res cogitans a to res extensa zase jako je v tomhle směru matoucí. Trošku se to začíná měnit potom v modernější filozofii, ale tenhle ten jakýsi v uvozovkách asketický přístup té západní filozofie a odmítání látky, hmoty, těla, já to říkám velmi zkráceně, tak furt bychom nějak našli, třeba i Nietzsche byl prej takovým asketou, že se hezky jako otužoval, mluvil o významu třeba jako chladu a hladu pro správné myšlení. Někde to tak trošku má. Je to sice trošku zvláštní, ale no. Ale pak máme i pár novějších knih, třeba to, jako nejsou to tak jako zásadně známý knihy, ale kde to tady máme, malý moment. Jo. Tak. Gast, Wiederbauch. Oh, jo. Takže jak autor, který se jmenuje Pascast, a je to částečně i psycholog, částečně filozof, tak napsal knihu Jak břicho pomáhá hlavě myslet, síla intuice, kde vlastně jako prolamuje tenhle ten mýtus nebo ten mýtus toho jako ducha odtrženého od hmoty těla a tak, že jako i ten Descartes jako nejdřív jako píše, že jako sedí v pohodlně u těch kamen
je v tom teple, tam může jako myslet, taky asi je najedený, není úplně, úplně jako vyřízený z toho hladu, jinak by to moc nešlo. Takže o těch jakoby i tělesných podmínkách a předpokladech pro to, aby to myšlení vůbec nějak mohlo probíhat, nejenom běžný typ myšlení, ale i konec konců i to filozofický, tak tady třeba ten Haas, anebo ještě tady jsem měl jednoho autora, to bylo zase ve francouzštině pro změnu, a to tady teda už vůbec nenajdu. Jo, Michel Onfray. Ale, no to jsou trvníci, toto. No to se to. Takže Michel Onfray a Winter a dále. Břicho filozofů. Michel Onfray, ano, břicho filozofů. Tam teda píše kritik de la raison dietétique, kritika toho jako vyhublého rozumu, nebo dietetického rozumu, toho, že vlastně je to do značné míry mýtus takového určitého, ten asketický mýtus v rámci třeba i západní filozofie, tak nějakým způsobem nahlíží Michel Onfray, ale našli bychom to i jinde. Ono dneska už se vyskytují i takový obory, jako třeba jakási filozofie jídla. Sice to zní trochu zvláštně, ale nebo taky nějaký Němec. Jo, tenhle ten Harald Lemke se věnuje takovým těm jako aspektům jídla z hlediska filozofie, anebo aspektům filozofie z hlediska jídla. No, nevím, asi tohle bude do nějakého jazyka přeložený. Tak to jenom tak, že jako to dietetické myšlení, nebo to asketické myšlení, to byl takový mýtus jako i o moderním umění, že ten Van Gogh musí být hladový, a Gauguin musí být hladový, a Josef Mánes musí být hladový, a Mácha, a všichni musí být hladoví a nemocní a tak, aby to z nich byli ty dobrý umělci. Ale oni většinou byli schopni tvořit právě v té době, kdy jako neměli tyhle ty potíže. Jo, když ty potíže nastaly, tak jako tu tvorbu ze sebe prostě úplně jako nevymáčknete. Jo, musí, sice těch potíží měli řadu, ale tvořili ve směs té době, kdy ty potíže se nevyskytovali. Ve své jedné knize to shrnul romanopisec, ten román se jmenuje Hlad, a jo, Knut Hamsun. To je taková trošku generace jako Strindberg a tyhle ty lidi, Knut Hamsun, Hlad, takový ty severský autoři, že jo, tohle, jak byl Strindberg, Ibsen a taková ta, kolem roku 1900 byli docela v oblibě ty severský autoři, mnohdy si rozebrali teda i Nobelovky za literaturu, shodou okolností, to bylo v tom Švédsku. No, tak, Knut Hamsun, a ten v té své knize Hlad, hlavním hrdinou té knihy je vlastně filozof, který dřív pracoval někde v nějakém časopise, v knihkupectví a tak, ale pořád má hlad, pořád nemůže sehnat jídlo, dokonce třeba žvíká kousky dřeva, aby měl jenom pocit, že něco jí, nepoliká je, jenom to jako rozžvíkává, ale vždycky, když dostane trochu nějakých peněz, za který si může koupit to základní jídlo, což v jeho případě je víno a chleba, tak jako ze sebe dokáže vyplodit i nějakou tu filozofickou esej. Ale on tam vlastně má i v takovém jako tom hladovém rauši vlastně jednou vyplodil takovou filozofickou esej, což je zajímavý. To vlastně jsem si teďko vzpomněl. No ale to je taková jako ilustrativní kniha, na který se jako ty omezující, jako svazující jako faktory hladu dají celkem dobře ilustrovat. Tahle kniha se Hamsunovi povedla, jiný už myslím tolik ne. No. Potom, když už jsme u hladu,
tak samozřejmě asi všichni znáte povídku od France Kafky Umělec v hladovění. To furt souvisí s tím bříškem a tak, že jo, ono to, ten hlad je tam tak nějak jako Franz. Ne, Favka, Kafka. Kafka, Umělec v hladovění. Umělec v hladovění. Tak, kde? On právě, ono je to, jo, ono je to vždycky ve výboru nějakých povídek, kde on popisuje, vlastně to bylo takový artistický číslo, jako někdo chodil po provaze, někdo žongloval, někdo krotil tygry a někdo ukazoval kolem roku 1900 to, jak dlouho umí hladovět a lidi říkali, jo, tak 40. den, tam se to vždycky psalo na nějakou tabulku. A právě chtěl tenhle ten umělec hladovění dospět k tomu jako naprosto jako arcidílu, nebo jako tomu vrcholnému uměleckému dílu, což mělo být jako to, že překoná všechny rekordy v tom hladovění. Ale jak to tak překonával, tak ty diváci toho varieté na něj čím dál víc zapomínali. On se tam tak už jako ztrácel mezi tou slámou, na který ležel. Ta tabulka, kde se psali ta doba toho hladovění, už byla celá opršená. Až tam prostě úplně nějak zmizel a všichni na něj zapomněli. A arcidílo se stalo neviditelným. Ano, ano. Znáte knížečku Neviditelné arcidílo od Honoré Balzaka? To k tomu hezky sedí, když už jsme u té literatury. Honoré Balzac, Neviditelné arcidílo. Taková malinká kniha. On, nebo se to píše taky Neznámé, no, jakdy Neznámé nebo Neviditelné. Ale je to o tom, jak někdo jako v 19. století se snaží vytvořit zase ten mistrovský kus, ten nepřekonatelný mistrovský kus. Vymyslel si Balzak nějakého výtvarníka, který jako celý život. A nikdo to nikdy neviděl, všichni o tom jenom s úctou vyprávějí, že to bude opravdu něco úžasného. A nakonec tenhle ten malíř k sobě pozve nějaký dva lidi, z nich je jeden jakoby ten autor, který píše tu povídku a najednou jako ukáže jim to plátno a zeptá se jich, co vidíte a oni říkají, já nevidím nic. Bylo tam jenom jako nějaká změť, nebo Bůh ví co, jako prostě neviděli vůbec nic, než to ten autor v tom viděl to arcidílo, to naprosto vrcholné mistrovské dílo. Tak to je trošku podobný jako ten umělec hladovění od toho Kafky, který se vlastně taky tak ztratil, až jako to arcidílo bylo naprosto neviditelné. To je takové to naprosto vyhublé bříško, by se dalo říct, když to metaforicky přeneseme do toho našeho tématu, který se stane jako nakonec neviditelným. Jak to tady pojal ten sochař Mark Queen, který patří k těm Young British Artists, který byli hodně populární a drahý kolem roku 1990, patří k ním taky ten autor, co naložil žralka do formaldehydu, ten Hirst, že jo, a ten Mark Queen je jako sochař z této generace nebo z této skupiny volný, kterou prodával Sači, že jo, udělali hroznou reklamu a tak. A tady je taky takový jako už úplně neviditelné arcidílo, když jako v tom těle, kdy už to tělo úplně jako sublimuje, ztrácí se. Ještě si ukážem další věci třeba pro kontext od Marka Queena, když už jsme se o něm zmínili jako o zajímavém takovým jako postmoderním nebo postmoderním autorovi. Mark Queen, který jako nejznámější je asi tady ta věc, to je jeho vlastní jako autoportrét bysta odlitá z jeho vlastní krve, nějakým způsobem zmražený. On si nějak skladoval svou krev postupně, pak se do ní odlil a vystavuje se to v nějakém mražáku průhledným. Já vůbec nevím, jak jako technologicky to mohlo vzniknout, no ale je to známý. Pak tady má tu jogovou pani, to je asi pořád ta vyhublá. Pak tady má různý takový další jako věci, které souvisejí i s tím momentem té tělesnosti. Kdy on trošku navazuje na to, jak se tělo začalo reflektovat vlastně v sochařství druhé poloviny 20. století. Často u sochařek, u autorek, jako byla třeba Alina Šapočníkov, která se věnovala otázkám třeba fragmenty těla nebo tělo, který se propadá do takových jako protoplazmatických nějakých látek a hmot. Takový to jako, že už to tělo není jenom ta přesně formovaná forma,
ale je to právě částečně i ta neforemná látka, hmota, ale už to není to odsouzení hodný, oni ty autorky třeba jako Luisa Buržová, Alina Šapočníkov, Eva Hesse, nebo u nás Eva Kmentová, tak, nebo Kiki Smith v Americe, trošku už patřili k takovému jakoby tomu feministickému proudu ve výtvarném umění, který jako předělával i náhled na tu tělesnost, že najednou jako to tělo budeme respektovat takový, jaký je, nejenom to předělaný a to kanonický a to ideologický tělo. Tak tady třeba Alina Šapočníkov pracuje na velkých, asi nějakých laminátových sochách břicha. Tady má břicha Alina Šapočníkov, vyjma toho, že dělá ty různý fragmenty a ty protoplazmy jako toho těla. To je prostě to procesuální tělo, to, že v tom těle se furt něco děje, jak ten zrůst, tak i ten rozklad. To k tomu tělu prostě patří, a to, že jako z té neforemnosti zpátky do té formy neforemnosti. Jo, ta procesualita, ke který patří i zánik, rozklad a tyhle ty věci najednou se jakoby do toho sochařství, který klasicky ukazovalo jenom jako stav, stabilitu, status quo, harmonii, vyváženost, tak se dostávají právě i ty procesuální faktory. Tak tady si ukážeme třeba dále. Jo, ona dělala i zajímavě pěkně třeba se žvíkačkama, inspirovala se formami rozžvíkaných žvíkaček, aby měla pěkně tu neforemnost a nějakým způsobem je pak třeba trošku přenášela do větší podoby. Tak, žvíkačky a Alina Šapočníkov, třeba známější je asi Luisa Buržová. Luisa Buržová, která vyjma teda těch tělesných aspektů lidských, tak se zabývá právě těma i zvířecíma těla, třeba udělala tu obří pavoučici a nazvala to, myslím, že matka, ta má asi, já nevím, 10 metrů, nebo tak tady jsou ty diváci, že jo, a takhle se procházejí pod tou obří pavoučicí. Je v různých verzích, je i menší, anebo větší, tady je zrovna poměrně velká pavoučice, ale tak se zabývá i takhle zase i tím procesuálním tělem, tím tělem v rámci nějakého jako proměn. Takhle třeba vycházela občas do ulic, že měla na sobě takový latexový oblečení s takovýma jako kypícíma tvarama a tím zase naznačovala, jak to tělo prostě je něco, co se nedá uzavřít do šablon a do kánonů a do přesných jako kompozic a konstrukcí a systémů, ale je to v nějakým způsobem stále to tělo procesuální, nebo ta látka, hmota není něco, co musíme jako nutně přetvořit, dodělat, ale můžeme ji nechat jako žít ten její život. Takže se v sochařství tím pádem používaly i jiné materiály, než byly ty tradiční, že jo? Než byl mramor, hlína, bronz, ale třeba i nějaký umělý hmoty, nebo nějaký nestabilní nebo měkký materiály. Třeba Robert Morris začal používat filc, Beuys používal tuk v sochařství, latex se využíval. Jo, i to, co jako vlastně nevydrží, se najednou začalo používat sochařství. Dřív jako socha měla být vždycky to, co vydrží. To takový to jako na věčnost téměř, jako starý Egypt a tak. Ale najednou jako třeba Joseph Beuys a jeho tuk. Kde má tuk? Tady, tuk na židli. Jo, tady prostě je kus tuku nějakého živočišního daný na židli. To má nějaký drát. Samozřejmě, že to nevydrží na věční časy. Ani se s tím nepočítá, ale že ta procesualita, která je i v tom našem těle, třeba v tom břichu, se dostává i do toho, co dřív, do toho umění, který dřív jako bylo koncipovaný jako to, co má přečkat přinejmenším stovky nebo tisíce let, ne-li déle. Jo, tak třeba Joseph Beuys a tuk. A nebo právě i filc a spol. Tady se zabalil do filcu a chodil tady z něj, jenom vykukovala taková hůlčička nahoře. Tady komunikoval s kojotem, tomu se asi 3 dny snažil vysvětlit, co je to výtvarné umění. To byly takové jako akce, že jo, absurdní akce, ale zajímavý. Nebo třeba ten Robert Morris, který sice patřil jako k výtvarníkům minimalistickým, ale taky používá už ty měkký materiály, ne ty stabilní, ne ty pevný, ale třeba ten filc rozvěsí a on tak jako různě se rozplácne po zemi. To by taky v tradičnějších formách sochařství se neobjevilo.
Takže což je najednou je víc vidět i ta jako skutečná tíha, přitažlivost, nestabilita, nestálost, proměnlivost. Trošku už to měl možná Rodin, když využíval jako, když jako dekomponoval klasickou sochu, ale o tom se teď mluvit nebude. Eva Hesse využívala třeba hodně takové věci, jako právě byl ten latex, různý ty filci, vosk, takovýhle záležitosti. Zase už to není žádná klasická socha, ale jsou to sice jakoby abstraktní sochy, ale odkazují zcela jasně k tělesnosti, tím, že odkazují právě k tý, přímo k té látkovosti, hmotě, procesualitě, nestabilitě, proměnlivosti, odkazují přímo k těm tělesným aspektům, jako s respektem, s respektem. A u nás třeba Eva Kmentová, která přímo zase odlila i bříško, tady tak jako odlívala třeba různý tělesní tvary, tady třeba taková krychle, ze který takhle ukazují odlitý prstíky, tady je relief z pěstí, pak tady má nohy svýho syna odlitý, ruce a někde má i to bříško, to tady zrovna nevidím, ale to mám tady, tady nějaký odlitek břicha s pupíkem, že jo. A ona to pak třeba nazvětšovala, jako, že to má 2 metry, jo, tak to jsou takové zajímavosti, kdy k tomu, k těm různým aspektům tělesnosti už není jenom ten skeptický vztah, i když tak jsme si naznačovali třeba v tom baroku, to taky nebyla ta čirá skepse, ale tady, když třeba máme tance kostlivců z pozdního středověku, tak samozřejmě, no tak co v tom těle, že jo, tak s něj jako to se tak rozkládá, občas tam bydlí nějaká žába nebo nějaký had v tom těle, tak jako to všechno mělo odkazovat k tomu, že to tělo je to nadbytečný, přebytečný, to, čeho se potřebujeme zbavit, protože to je v tom rozkladu a my potřebujeme to stálý, neproměný, abstraktní, ideální, transcendentní, a ne to, co se nám tady, to, co nám tady v nás hníje. Proč se nám to vyplo? No, už se to zase zaplo. Tak ne to, co nás hníje, potřebujeme něco jiného, ale ty sochařky, že jo, a ještě třeba vetřelec, no, tak ten se taky rodí z břicha, že jo. To je podobné jako v těch tancích smrti, tak i ten vetřelec. Odkud by se nám zrodil? No tak z toho podivného břicha, to je takové, to je to platonské břicho. To je to břicho s těma pudama a s tím zlem a tak. To není to břicho těch moderních sochařek. Ale máme tady jako v tradici úplně jako jiné přístupy, třeba určitý typy bodhisattvů, to znamená těch, co už dosáhli ty nirvány a vracejí se zpět, aby pomohli i těm jiným lidem s tou nirvánou. Tak některý sice jsou zobrazovaní jako ty lochani, ty asketové, ty vyhublí, ale některý ty bodhisattvé zase mají jako to plný bříško, vůbec jako nemají pocit, že to je něco, co je potřeba jako, abych tak řekl tím ošklým slůvkem, řešit. Že jako jde o jiné věci, nejde o to, jestli máme bříško nebo nemáme bříško, jestli jíme rádi nebo nejíme rádi, to není tak jako podstatný, to je zcela jako v toleranci, můžeme se nad tím jako pousmát, tady tyhle ty kulatý bodhisattvé jsou mi vždycky sympatický tím, jak se všemu smějou, jo, je to jiný náboženský systém, že jo, buddhismus než křesťanství nebo ty jiný západní náboženství, kde ty to tíhnutí k tomu asketickému prožívání, alespoň jako v rámci těch proklamací. Oni samozřejmě, že mniši hodně pili víno, jedli a dělali se i jako už třeba v baroku takový ty jako žánrový obrazy těch jako opilejch mnichů a tak, jo. Ale jakoby ty proklamace byly, jako to má být asketa, tohleto. Jo, ale v tom buddhismu ty proklamace takhle nemusí být a mnohdy nejsou. Tak to jsou moje oblíbení kulatí bodhisattvové. No, co bychom k tomu. Jinak ta estetika břicha se ve spojení s nějakou estetikou ošklivosti, jakožto nějakým novým, jako moderním vlastně novou oblastí estetickou, tak začal se tím zabývat třeba Baudelaire, že jo, ten má v básni Mršina tu známou citaci: ze břicha v rozkladu, nad kterým zněl šum hmyzu, se táhly larvy v tisících a oblévajíce se ty živé cáry slizu, tekly jak hustý kál kol nich. Baudelaire, Květy zla, teďko nedávno měl nějaký kulatý výročí něčeho narození,
Jo, 200. výročí narození, myslím, měl Baudelaire nedávno. No nicméně to není jako takový jako odsuzující koncepce té hniloby. To je jako, jako nová estetická kvalita. Proto se taky o Baudelaireovi mluví jako o tom, kdo otevřel estetiku nejenom tomu krásnu nebo tomu vznešenu, ale právě třeba i banalitě, každodennosti, ošklivosti a takovýmhle věcem jako něčemu, z čeho můžou vzniknout mnohem zajímavější umělecký nebo na tom základě můžou vzniknout mnohem zajímavější umělecký projevy, než na základě krásna a vznešena. Jo, na základě banality, každodennosti, ošklivosti. Ta umělecká výpověď o těchto těch věcech je mnohem silnější podle třeba dekadentů, anebo třeba i podle naturalistů, než výpověď o kráse a vznešenu, která provázela tu moderní estetiku od poloviny 18. století. Tak, takže potom znáte třeba román Břicho Paříže od Emila Zoli, Emil Zola naturalista, pro kterýho zas to Břicho Paříže o těch tržnicích, že jo, pařížských, o těch prodejnách potravin, kde to kypí masem, rybama, ovocem, zeleninou, pečivem a tak. Je to takový ten kypící vnitřní poživační život. U toho Zoli to má trošku jako ten kritický osten, protože tam on kritizuje to, že po té zase revoluci v roce 1848 se ta společnost vlastně vrátila k tomu poživačnictví a zapomněla na ty ideály. Jo, takže jako tam to Břicho je teda pojatý takhle jako v tomhletom duchu. Břicho Paříže od Emila Zoli. Ale on zase, Emil Zola, měl jako ve svých textech jako velmi dobře evokovat vlastně takový jako vizuální evokace. Takže on, když tam popisuje to Břicho Paříže, ty velký tržnice a spol, tak jako nepíše jenom o tom, jak je to hrozný, že ty lidi jsou jako poživační a zapomněli na nějaký ideály a spol, ale i to, jaký úžasný třeba barevný odstíny má ta zelenina a ovoce. Rozepisuje se tam o těch kompozicích, těch stánků a těch pultů, kde to bylo vyložené a vlastně je to hrozně šťavnatej, barvitej popis, takový jako obrazový popis, který vlastně tomu čtenáři přináší zase nějaký nový zážitky, nějaký nový zkušenosti. A taky tam píše o jakýmsi malíři, který právě chodil do těch tržnic, do toho takzvaně Břicha Paříže, jak se tomu metaforicky říkalo, a tam chodil hledat inspiraci právě pro barevnost, pro jako nový obrazy a ten malíř říkal, že jeho životním dílem vlastně se stal návrh výlohy jednoho řeznictví, kde si pohrál s tím, jak jako kus šunky krásně jako kompozičně a barevně ladil prostě s nějakýma buřtama a potom bylo perfektní, jako svíčková a tak. A je to, sice to zní jako ironie a parodie, ale je to vlastně i takový novej náhled zase jako na obraz a tyhle ty záležitosti. No trochu tam taky parodoval Zola Cézana, oni byli nejdřív kamarádi, ale potom, co Cézan napsal pár textů o tom, jak existuje nějaký malíř, který se furt nemůže rozhoupat k tomu, aby začal konečně malovat, tak ho Cézan už rád neměl a nějak se rozhádali a tak to byla taková příhoda. Tak Břicho Paříže taky by patřilo k té nové estetice, jako reflexe té látkovosti samotný, že jo? Nebo jak bychom to řekli, nebo tělesnosti samotný. A na Zolu se sesypaly dobově karikatury, kde třeba tady je karikatura toho, jak jde průvod, který vyvolává sláva Zolovi, ale na těch transparentech mají třeba exkrement, nebo místo transparentu nesou nočník, takže je to jako parodie na Zolu. Oni ho dobově neměli rádi, protože údajně jako pošpiňuje ten obraz Francie, jo? Tak ho někdy jako malovali třeba jako prasátko na těch karikaturách. Byl velmi oblíbeným cílem karikatur, že by byly nějak zásadně vtipný teda, ale karikatury na Zolu, to bylo skoro víc než na politiky teda dobově, anebo no, tak tady je Emil Zola jako prasátko, který má v ruce nočníček a má štěteček a takhle tím, co je v tom nočníčku, pomazává mapu Francie a tím ji jako nějak zlehčuje, nebo co. Tak jako, dobrá, no tak to taky jako samozřejmě souvisí s těma aspektama, který sledujeme k té
té tělesnosti. Je to jako hodně ryzí tělesnost, se dá říct. No. Tak by se o tom dalo samozřejmě uvažovat ještě dlouho, ale myslím si, že to nějaký takový jako rámec uvažování od tý jako od toho prosazování asketismu, ať už jako toho filozofického nebo náboženského, nebo třeba toho ideologického, když ten Robespierre údajně se snažil jako vystupovat jako asketa, přes to zapojování ty ryzí tělesnosti do jakýsi ty estetiky všednosti, estetiky banality, tak jak ji razil třeba ten Baudelaire nebo ty naturalisti, až k tomu přijetí té tělesnosti jako takový, jaká je, s tou svou procesualitou a spol, jak se to objevuje třeba v tom sochařství v druhé polovině 20. století. A to je zase v kontrastu s tím, jak se tělesnost koncipuje v dnešní třeba reklamě nebo popkultuře, kde je to hrozně jakoby ta disciplinovaná tělesnost, tak by řekl Foucault, že jo, dohlížet a trestat. Tak ta disciplinovaná či sebedisciplinovaná tělesnost v rámci té takzvané kultury individualismu a podobně. O tom zase píše socioložka Malgorzata Jacino, že dneska žijeme v té chtě nechtě tedy. Kultura individualismu Malgorzata Jacino, že chtě nechtě žijeme v té epoše, kdy jako se musíme prezentovat jako individualita nezaměnitelná, jasná, s tím takzvané plnohodnotným životem, ať už je to cokoliv, ale furt se to po nás chce. Musíme si umět udělat ten správný obrázek, správnou fotku, správný tělo. A místo toho, aby jsme si to jako teda prožili, tu individualitu, tak vlastně je to jenom nástroj na nějakou sebekontrolu, kdy ta vnější kontrola, o který píše Foucault v tom dohlížet a trestat, to je ta raně moderní, tak se vlastně usídlila v nás. A je ještě jako účinnější, protože jako když máme policajta v sobě, tak je to účinnější, než když je ten policajt jako vedle nás. No, o tom taky píšou ty sociologové, třeba Zygmunt Bauman, že jo, v té tekutý modernitě nebo tekutý dohled. Píše o tom, že ten dohled, či ta disciplinace a kontrola, o který předtím psal ten Foucault, už není vnější jako v té rané modernitě, ale že žijeme v té tekuté modernitě, kde jsme si to vlastně umístili díky právě těm reklamám a podobným věcem do sebe. Ale to teďko nebudeme nějak víc rozebírat, ale taky vám to doporučuji jako takový průřez tímhle. Jako. A to souvisí samozřejmě i s dohledem na vlastní tělo a s kontrolou vlastního těla a disciplinací vlastního těla a to, jak máme pocit, že se musíme jako sebe prezentovat a udělat se na fotce tak a tak. A když vyjdeme omylem třeba oblečený jenom do pytle, do brambor, tak jak se to běžně, tak jako budeme mít pocit, že nejsme ty správně reprezentativní figury. No, koukám, že dneska vám to nepřijde vtipné vůbec to, co. I když to má být vtip, tak vám to nepřijde vtipné. To je ale zajímavé. Tak to bylo přibližně to, co jsem chtěl říct. No, tady na závěr jsem měl toho, jako tu barokní představu nebo renesanční představu o římským vojákovi, kde jako v té renesanci ho namalovali nebo nakreslili jako toho strašně svalnatce, že jo, a ten se řítí tam někam na Kelta, nebo na koho se to řítí. A přitom oni většinou nosili jakoby ty krunýře, ty krysy z kůže nějaký hovězí vytvarovaný do podoby muskulatury, aby zpovzdálí vypadali hrozivě. Ale ve skutečnosti tak jako hrozivý nebyli. Oni to prostě si na sebe dali. Jako stejně Řekové měli třeba na štítu ty oči medúzy, aby ty ostatní hned skameněli, nebo na přídi lodi měli oči medúzy, tak Římani měli na sobě tu umělou muskulaturu, takže z pár set metrů to vypadalo třeba dobře. Ne všichni, že jo, když to byli ty běžní pěšáci, tak ty měli takový ten veliký štít. Zatím stejně vidět nebyli, tak nemuseli mít jako takhle se vyzdobit. Ale přece jenom to nějak vypadalo nejenom reprezentativně, ale i jako to mělo zastrašovat, ale všeobecně to bylo spíš asi známý, jako že je to Kyris, tak se možná Asterix s Obelixem tolik nebáli, nebo co, no. Pak by se dalo mluvit o tý, jako do těch otázkách třeba toho jako stárnoucího těla i s těma vrázkama a tak, jak taky to bylo určitý téma v baroku v souvislosti jako s vanitas a těmahle věcma. Ale já myslím, že dneska už jsme si tak jako naznačili dost věcí, nemusíme tady říkat úplně všecko. Třeba otesánek od Švankmajera, no to je taky hezký bříško. Potom babička,
od něj kopla motičkou a maminka vyskočila, tatínek vyskočil, myslivec vyskočil, všichni z otesánka vyskočili a bylo zase jinak než předtím pro změnu. No, tak, máte k tomu nějaký nápady? Jo, teda rozklovávaný břicho Prométa je takový oblíbený mytologický. A mu taky pak přestal ten orel to rozklovávat, když ho Herkules sundal ze skály. A... No, máte k tomu nějaký nápady k bříšku a, nebo k tělesnosti, obrazům tělesnosti, srovnáním obrazů tělesnosti mezi, v rámci jako širší masový vizuální kultury a tý užší umělecký kultury. Napadá vás něco, nebo to pro dnešek takhle můžeme utnout? Necháme to. No, no, můžete to rozmýšlet do příště. Můžete přinést nějakou třeba pěknou reklamu nebo něco, kde bude nějaká takováhle tematizace a můžeme se takovýmhle věcem vracet. Ale nějaký takovýhle jako dílčí příklady si budeme říkat a na tom základě se potom dá dělat nějaký zobecnění. Že jo? To, bylo to teda nějak srozumitelný i v rámci toho, že se jako to zobecnění na tom základě dá, jo? Že se to netýká samozřejmě jenom břicha, jenom těla, ale nějakých principů popkultury a masové kultury a na druhou stranu třeba principů nějakého tradičního obrazu, i když a nebo třeba toho sochařství z toho 20. století. Jo, takový jako různý diferencující se principy, kdy třeba ta, ten umělecký obraz bývá mnohdy takový třeba kritik, no, více je tam nějaká třeba pluralita, i v tom baroku, jako tam bylo víc té plurality, anebo je tam zase jako kritičnost, ale stereotypů, ne, jo, kdežto v té popkultuře nebo masové kultuře se setkáváme jako s takovým, jako, přehnaným důrazem na ty stereotypy, který ovšem mají vypadat, že vlastně jako nejsou stereotypama. No. Jo, když jsem měla třeba věci, tam ta, jak jsem ta, jak jsem ukoupil ruce tomu vědci. Jo. A slovo, že to takové vylíplý kapel a začal se tam. No to je, no perfektní, perfektní. No, že vůbec jako, jako v hororu je to téma tělesnosti a vlastně je to celý žánr, vlastně, No. Ale prostě body horror, tam je to přímo jako třeba, no. Třeba celá jako nebo třeba to existence, tak to je taky strašně jako komplexní film a no, je to postavené no. Celé na tom, na tu práci s tělem. Videodrama je taky vlastně, no. Kdy si šáhá dovnitř do příka, no. Jo, jo, jo. No to je no, super, to je super. Ne, jako to je výborný, to je takže hlavně hodně teda horory 80. let, kde z toho břicha byla zají ty chapadla a takovýhle věci, no. Film věc, já to tady opakuju trošku do MS týmu, film věc, horor věc, tady kolegyně zdůrazňovala. Tak to jsou takové věci, kde se s tím taky setkáváme a je to zajímavé na to srovnání. Protože tomu Silénovi nic takového z toho břicha nevylezlo. Ten prostě si v tom bříšku tak jako, tam se tak jako pohodlně spočívalo, ale žádný chapadla tam nelezly. Silénos byl Silénos, Satyr byl Satyr, měli nějaký bříško, tam jako to vínko a tak, ale nic jako zvláštního, jako hrozivýho, jako tam nelezlo z bříška. Tak. Nebo rozhodně ne neočekávatelného. Tak já teda ukončím nahrávání, tak se loučím takto, mějte se krásně. Tak.